Audiovizuální instalace České filharmonie Má vlas zblízka a nahlas zve návštěvníky do podmanivého světa umění a nejmodernějších technologií. Jejímž průnikem je nevšední koláž, nabízející nové prožitky při vnímání ikonických děl české hudby. Tahle instalace vznikla proto, že jsme se chtěli připojit k oslavám výročí 100 let od založení Československa a chtěli jsme kromě koncertů oslovit nejenom milovníky klasické hudby, ale i lidi, kteří tu klasickou hudbu tolik neposlouchají. Nahrávky České filharmonie pod vedením Jiřího Bělohlávka vizuálně doplňuje dílo londýnské společnosti 59 Production, která vytvářela například zahajovací ceremoniál při letních olympijských hrách v Londýně. Návštěvník se přenese do takového virtuálního světa, kde ho čeká trojrozměrný zážitek, jak hudební, tak vizuální. Uslyší Vltavu od Bedřicha Smetany a symfonietu od Leoše Janáčka. A každá ta skladba je doprovázená určitou animací. Ta první, která se týká Vltavy, tak je více taková dokumentární, zážitková a nabízí různé pohledy na Vltavu. Janáčkova část je pak více abstraktní a odkazuje na dílo českého výtvarného umění, architektury a designu. Celá ta smyčka trvá 23 minut. Nejvíce ideální je, když návštěvník v tom stanu chodí, protože různé úhly pohledu nabízejí různé vjemy a zároveň i ta akustika je dělaná tak, že v různých těch koutech toho stanu si může návštěvník užít různé ty nástrojové skupiny. V Rudolfínu můžete audiovizuální instalaci Má vlas zblízka a nahlas navštívit až do 20. srpna. Každý den mezi 10. hodinou ranní a 9. večerní. Lukáš Kubát, Televize Praha.